Tam je mašinka vepředu. No jasně, pojď se podívat. Lavčo, pojď. Podívej se. To je krásné. To jsme viděli, zrcadlo. Já si pamatuju, že jsme to viděli zrcadlo. Můžu? Super. Podívej se. To jsou kola, co? Podívej se. Že? Pojď na Vítku. Běž první. No běž první. Rozvírat se. No ne, ano. No pojď. No. Polož si to píti radši. Ani to vezmu. No, no, šup. A ty dívej. Hlavně pozor. Hlavně pozor. A na ně, ty podívej, tady se krouží a pozor na to. A ten, ty brzo. Nakonec to... Jsi v lokomotivě. No, Je. ty brzo oka. Je to Tam je rozbité okno. neotevřené. No, otevřené. Ty brzo. Vítku, podrž to. To je paní lokomotiva. Ona se mi ale líbí, vadí. Ty. Tady podrobně, tak? Mhm. No šikovně. Jak se to bojí? Podrobně na tohle je to také. Taky přihodíte. Tak bude špatný. To je stará lokomotiva. A ty tady vlaček jede, já vidím.